Jak to? Ale máš tě rád, že jo? No, bohužel ne, Jak to? protože nejsem teplý jako ty. A proč mi to dáváš? Cože, že ti nadávám. Ale já tě mám rád. A proč ty mě ne? Protože nejsem teplý jako ty. A jak to? Ale Protože, máš bráchu, že jo? jo, mám. A šukáš se tam s ním, takže jsi gay. On bydlí v Praze a já bydlím v Liberci. Tak to máš blbý. Ale že jsi gay. Ne, nejsem. Ale že mě miluješ. Ne, nemiluju. Jak to? Protože nejsem gay. Ale seš. Ale nejsem. Ale jsi a miluješ mě a máš mě rád, já vím. Ne, bohužel. Zklamu tě, ale ne. Jo. A A jest, proč? sekáš se mi ještě jednou. A proč mě nemáš rád a nemiluješ mě? Kurva, už jsem to říkal asi 4krát, nejsem teplej. Seš píča. A teď tu čteš. Já jsem si to myslel. Tak jste viděli Teplouše na Skypeu a čau.